Pojď tady od míra, tady druží. Ano. Druhá! To šlo. Thank you.
Přepínej, dělej! Kýry ho máš úplně samotný, hore! Pojď, ano, pojď! Oši, přepínejte, celý, zpíšačku rozbíjej! Vítaj krásný balon! Ano! Pojď, Maďo, vem to! Jedna. Ano, přišel!
Fauluj, nefauluj! Přepínat, předáci! Ne, na prostředek. Ano.
Vidí se. Zostupovat tohle ty hráče! Udržet! Zažoven! Přepínej zpátky do své kozy. Pojď!
Máme odrážky. Posun se desítka volná. Tak se posouvejte. Posun! Počeď! Pojď! Kusy, ty se obočí! Pomalu! Faluj! Jenom odtáč! Faluj! Vystup! Jeden! Udržet! Jedna! Pojď!
Ano, dobrý, dobrý, už ješ to. Pojď na bol, koukni na bol. Jo, dobrý. Víc přidat, modlí, jedaj, kurda. A to máte zajištěn, mluvte! Kurva! Ano, pojď! Pozornej! Odražko! Kde jste? Odlehči si, odlehči si! Nestrať, nestrať, nestrať! Zkoušaj, dělej! Dělej, dělej, dělej! Dělej rychlosti, jdeš? Jdeš? Výborně! Přepínej, přepínej! Přepínej! Jedna! Výborně!
myslím, že mával dobře. Mával velmi dobře. Že žádný chyby neudávali jsme teď na konci za toho. Co to změnilo, vole? Jen říkám, vole. Já se na to nejmluvám. 20 minut zápasu stojí. 15 minutový výpadek, jo? 15 minutový výpadek, potom trestňák.